Žijeme v šílený době nejistoty, virusů a válek. Možná tady nebude na škodu začít myslet na naše bezpečí trošku ve větším měřítku. Protože tahle hra se jmenuje Bunker Builder Simulator a jak už název napovídá, půjde o stavení bunkrů. My jsme tady u našeho souseda, který si uvědomuje rizika dnešní doby a chce, aby se mu tady na zahradě postavili nějaký pořádný bunkřík. A to samozřejmě není problém, hned se na to vrhnem. Jenomže samozřejmě na takový bunkr budeme potřebovat solidní důru, takže já jdu pomalinku kopat a už jsme tady dole, takže takhle hluboký to bude, to není málo, jenže to samozřejmě všechno musíme vykopat a hlínu odnosit. Nikdo nám bohužel nepomůže, žádný bagr zatím nemáme, takže pěkně ručo fučo. Tak co, tohle by mohlo stačit, ne? Nechceš možná kamo radši bazén? Já doufám, že to pak půjde zase zakopat, že jsme tu díru neudělali jako zbytečně velkou. No ale počkej, my tady teď vezmeme placement mod a jo, ale tady potřebujeme podlahu, protože možná jsme tu díru trošku přehnali. Ale hele, dobře, to nevadí, aspoň takhle velký to bude, jsme tady máme prostor. Takže tady budou stát základy, ale na ty budeme potřebovat nejdřív pár materiálů, jako třeba tady nějaký plaňky. A my si budeme muset nejdřív nařezat, takže to tady šmikneme vejpůl, berem to, sem to dáme, jo, bude 4, takže druhá, uřízneme, odnesem, položíme a znova. Tak hele, dobře, místo na základy máme, budeme třeba kladivo, zatlučem hřebíky, tak, to je vončo. Teď budeme potřebovat cement, co naložíme do míchačky, ještě jeden, zapnem, už se nám to míchá. Vypnem, nalejem do kýble a nalejem do základu. Tak, takhle jednoduchý to je, ale to máme zatím základovou desku. Nic jiného nestojí a všechno ostatní musíme postavit. Takže začal bych stěnama. Ty bych postavil zatím 3, ať se tam dostanem. A na ty budeme potřebovat jasně, je to bunkr, to znamená, že musí být kvalitní. Takže na to budeme potřebovat tyhle ty ocelové býmy, těch budeme potřebovat strašně moc. Protože tuším, že na jednu stěnu kolik? 4. No, jo, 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 už se nám to rýsuje. Ještě ten zbytek. No, no, jo, no, jo. Začíná to vzdáleně připomínat bunkr. A nebo fakt jako pevný bazén. Je, počkej, ale teď jdem šroubovat, jo. Aha, fakt, že mi to šroubujeme dohromady. Měl bych to radši svářet. A tak co, já nejsem žádný inženýr, takže šroubuju. Když mi řeknu šroubuj, tak šroubuju. Tak, se šroubováno máme. Teď teda budeme potřebovat randál planěk. To jsem možná trošku přehnal. Hele, něco nařezaného máme a jako nemůžu vzít víc planek najednou? No tak, víš přece, teď seš kus chlapa, teď bych určitě unes víc než půlku plaňky. Tak jo, takže teda po jedný. Jo, ale dostává to tvár. Jo a hele, tohle teda podle mě budem ale muset ještě vyplnit betonem. Takže pár petlů cementu koupíme. Nalejem to do toho, jo, to je vončo. Víte co, tady potřebuje co nejvíc betonu, to musí vydržet nápor. Jaderný války, covidy, všechno. Tak, ale to nevypadá vůbec špatně. Soused po mně chce úplně základní vybavení, to znamená, že... Počkej, postel mu tady dáme úplně klasickou. Tak, a ještě chtěl záchod teda, jo? Takže záchod mu dáme třeba takhle do rohu. Jo, jdem šroubovat postel. Hotovo, záchod. Jo, pozor, toaleťák potřebuje přišroubovat, no jasně, to musí být ultra odolný, aby mu to náhodou neupadlo při nějakém otřesu. Tak, a jako, to je všechno? Nechtěl tady jako víc vybavení, proč jsme to stavili takhle velký, když to nemá jenom tohle. Ale tak to, že jo, já to tady komentovat nebudu. Jak si jen přeje. No hele, začal bych teda stropem. Tak, to je bončo, hele, tady žebříček pěkně, no jo. Na to budeme potřebovat zase cement. Tak možná ne, možná jsem to poplet. Jasně, samozřejmě to musíme nejdřív postavit. Zase traverzi, tak, to je vončo. Zase zašroubujem, pořádně dotáhnout, pořádně, nevím, jestli je dobrý na to šroubovák, ale vypadá to, že jo, tak. Nějaký plaňky. Jo, to je vončo a teď přijde nahoru beton, že? Tak pojď, flákneme to tam. Tohle vypadá moc dobře. No a ještě teda doděláme tu poslední stěnu. Líbí se mi, jak všechno, co objednáte, vám prostě jako spadne z nebe. Kéž by to tak fungovalo i v realitě. To jsme možná trošku přehnali.
Počkej, kde mám tady hledat jako šrouby? Jo, počkej, jo, jsou tady. Co to je? Tyhle alfa verze těch her. Jo, já ještě si pamatuju, kde plus minus jsou, protože já nevím, kam mám šroubovat. Připomínám My Summer Car. Já si stranu, že mi chybí jedna plaňka. Hej, pane nahoře, potřeboval bych nějaký plaňky. Okay. Díky. To nemuselo být. Tak ale, plaňek máme už seš dost. Já to tady fiknem, berem. No a počkej, teď už poslední věc, co by nám měla chybět. Jestli nám jich sen cementík. No hele, ber to, protože tohle by měla být poslední část. Měli bychom mít hotovo. U to musíte ještě zakopat, že ne? Ale hele, už se dostaneme dovnitř jenom poklopem. Dobře, myslím, jestli si by tady mělo být třeba odvětrávání nebo světlo? Jako tohle je hodně low budget kryt. Ale hej, když se mu to tak líbí. Tak co já si mám dělat? Či já chcete teda i zakopat? Bo, what? What? Co se... Hej, chtěli jste tady vedle svého bunkru 100 km vysokou hliněnou věž? Co se stalo? Já přes lidi, abyste pochopili, takhle vypadá každá AliExcess hra, kterou hraju. To jsou přesně tyhle ty simulátory, prostě tady jako... OK. Tomu říkám, to je obrana za příplatek, počkej. Takže když to tady jako tak... OK. Dobře, já, hej, tohle je asi jako více v pohodě, ne? Já si myslím, že bude rozhodně spokojený tady se svým bunkrem, protože... prostě... A já doufám, že je spokojený. Jo, já doufám, že tohle přesně si objednal. A já si myslím, že jsme hotoví. Já myslím, že to bude trošku delší. Díky, že jsi hrál demo naší hry. To jsou prostě tyhle ty demíčka, no. Jako časem vypadá, že tady bude mnohem víc, jako větších bunkrů a víc práce. Těším se na to, nevypadá to špatně, ale jako zatím toho obsahu v tom demíčku moc jako není. Nicméně já jsem těch demíček dneska zkoušel víc. A našel jsem i Snow Plowing Simulator. To měl být simulátor hrabání sněhu. A to jako na celý video nevystačí rozhodně, takže vám to tady aspoň můžu ukázat, protože tahleta hra není o ničem jiným, než o hrabání sněhu, ale to, jak je tady ten sníh zpracovaný, se mi extrémně líbilo. Počkejte, vypnu hudbu. Tomáš vám tam pustí nějakou lepší? Jo. To je on, Čatomíko. A krom toho, takže tady máte krásně zpracovaný sníh, tak tady máte zpracovanou i teplotu. Momentálně to vypadá, že je venku minus 22 stupňů. To je hodně málo. Takže já se radši zavřu, ať mi zem nefouká, můžu nastydnout. No a koupíme si to naše první hrablo. Jo, ale už mi to troubí, už mi to dorazilo krásně zabalený. Já to beru. Tady bychom někde měli mít. Jo, ale tohle máme samozřejmě cestičku vyznačenou, máme schrabat. A to teda znamená, že já si vezmu hrablo. A prostě a jednoduše tato hra je o tom, že jdete hrabat sníh, musím tady schrabat tu vyznačenou cestu, ale samozřejmě nejsem dostatečně oblečený, protože všechno oblečení v tomhle demíčku je zamčený, takže já tady asi umrznu a momentálně teď oblečení do 5 až 15 stupňů. A teď je venku skoro minus 13, takže jako chápete, že nejsem úplně dobře oblečený a navíc tady fort musím hrabat tuhle cestu, takže se samozřejmě nebudu fákat a jdu hrabat. Strašně mi to připomíná simulátor hrabání sněhu v Robloxu. Jedna z mých nejoblíbenějších miniher. A tady, až tohle reálně vyjde, až to dodělají, tak si myslím, že to bude extrémně dobrá minihra. Jako momentálně, jestli tady ten začátek musíte fakt jako vygrandit. Ale hele, 85% to je za chvilku, plus jsme našli tady nějaký prachy. Už jsem moc zmrzlej. Musíme si jít pořád dovnitř. Pomoc! Ježiš, já jsem dostal Lukašel. Snad ne. Čekej, hele, potřebujeme tady nějaký léky. Aspirin, Berto. Nějaký jídlo klidně. Tak, napapáme se, tak. Sýdli jsme 9000 kalorií. Nice. Kašel máme brutální. Tak hele, tady máme syrup, tak dej si ho, aspirin. Tak dobrý, hele, už nemáme teplotu, už je to v pohodě. A jdeme kanál. Teď cesta vypadá, hele, už jenom někde nějaký zbyteček musíme pohrabat. A budeme hotoví. 99,9 a 100%. Nice. Je 5 ráno, minus 17 stupňů. Krásně se nám rozednívá a cesta je vyšlapaná. To znamená, že můžeme odevzdat práci. 48 kilo sněhu jsme uklidili. No a samozřejmě teď nás čeká tady ten obrovský prostor. V téhle hře vypadá, že budete mít spousta jako náčiní. Potom tady nějaký elektrický snowblower. A samozřejmě pak budete mít i pluhy na auto. A bůh ví, co všechno. Bohužel to všechno je v demíčku zamčený. Vy poslední
poslední věc, co si můžete koupit, je tady ta malá lopata, kterou by mi za chvilku měli doručit. No, jo, je to tady. Berem, garáži si otevřeme, no a samozřejmě tohle to všechno musíme teda jako splužit. Na to můžeme vzít tu lopatu a ta prostě funguje tak, že to takhle tlačíte před sebou, ale nejhorší je, že to stejně za sebou nechává takovýhle zbytky, takže to pak buď musíte udělat znova, anebo to dojet hrablem, takže to trvá extrémně dlouho, ale to je v podstatě všechno, co tohleto demíčko nabízí. Víc tady toho není, jakmile uděláte tohle, tak je prostě konec demíčka na celý video by to určitě nestačilo. Tak jsem aspoň rád, že se vám to tady mohu ukázat. Nevypadá to vůbec špatně. Až to vyjde, až budu jako motivovaný tím, že si tady zprovozním auto, budu plnit mise a budu vydělávat peníze na to lepší vybavení, tak si mě to myslím bude extrémně bavit. Ale zatím tady píšu, že to jenom vyjde v tomhle roce, takže to může být vlastně bůh ví kdy. Dejte mi, některá z těch her se vám dneska líbila víc. Doufám, že vám nevadí, že to bylo takový jako bonusový. A mějte se krásně. Čau, čau.